Justinu Bieberovi asi už definitivně přeskočilo. Svůj Instagram zaplnil podivnýma fotkama svojí hlavy v různé velikosti a s různým filtrem. Jediný, co nechápeme ještě víc, jsou ty 10 000 lajků, které od faninek dostal. Končí jeden slavný pár. Kim Kardashian a Kanye West jdou definitivně od sebe a budou se rozvádět. Problémy začaly s psychickým kolapsem Kanyeho Westa. Kim už to prostě nezvládla. Selena Gomez řádí na Twitteru, fanoušky láká na nový single Bad Liar a počmárá při tom, co může. Jeden den jste za hrdinu, druhej za padoucha. Chance the Rapper daroval $1 000 000, aby zlepšil výuku ve školách, ale hned druhý den olajkoval urážlivý komentář k téhle fotce. Něco ve smyslu, že by holky měly zvednout svoje zadky a jít se zacvičit. Naštěstí mu to ale došlo a omluvil se. Faninky kritizují Liama Payna za přízvuk. Liam je totiž původem z Británie, ale najednou začíná mluvit s americkým přízvukem. Zřejmě chce být prostě světovej. Mimochodem v nedávném rozhovoru označil Cheryl za svoji manželku, takže je možné, že proběhla tajná svatba.